Toužíte po zbraní, která má palebnou sílu kulometu? Přesnost a výkon odstřelovací pušky? Kadenci samopalu? Kompaktnost pistole? Odolnost AK? Spolehlivost brokovnice? A nevadí pády na zem? Máme řešení! Nový Derringer 2020. Dokonalé řešení pro všechny hráče. Buďte vítěz! V režimu jednotlivých ran dostřel až 100 metrů a špičková přesnost. Nebo vlož 3-voltovou baterii a rozpoutej peklo. I pistole může být projektil. Derringer 2020 schováte všude. Úplně všude. Bezprecedentní a konstantní výkon s kuličkami 0,43 gramů. Všichni přiznají. Předobjednejte si váš Derringer ve stříbrné nebo černé barvě už nyní u vašich prodejců.